Takže odstartováno, zatím trochu ztrácí překvapivě Rusové a také Belgie. Naopak hodně rychle jde dopředu Kenia. Sedmé dráze rychlí Poláci už dotáhli Bahamy. Ramon Miller začal volněji než Kacper Kozlovsky, ale teď už se mu zase vzdaluje a při tom předávání to vyjde zhruba na stejno. Tak. Dopředu se posouvá také ve druhé dráze Rusko a Rusové budou na tom dobře při seběhu. A také Belgičané, tam zahajoval Antoine Gillet a teď už má Jonathan Bourle na starosti druhý úsek a hned je to znát. Rusko, Bahamy se tam nakonec tlačí ještě na první pozici. Potom Belgie, Kenya, Austrálie. Poláci v tuto chvíli začínají ztrácet. Přece jenom Piotr Vjaderek nestačí těm nejrychlejším. No a Francouzi až za Polskem. Tak tohle zatím nedává Francii moc velké postupové raděje. Belgie na první pozici. Jonathan Bourle, teď ovšem Nils Düring, který je přece jenom slabší čtvrtkář než dvojčata Bourleovi. Za Bahamy André Williams. Za Keniu Vincent Mumukilu. A Vincent Mumukilu jde na druhou pozici před Bahamy. Uvidíme, jak zvládne třetí úsek Belgie. Ale zatím Nils Düring běží velmi dobře. Hodně se to tam stáhlo dohromady. Pouze Francie teď výrazněji zaostává a také Saudská Arábie. Pro Francii je to v podstatě jasné. Francie postupovat nebude, ale tady je zatím všechno otevřené. Rusové se tlačí dopředu, ale Kenia, Belgie na prvních dvou místech. Teď i Rusové se přece jenom v závěru dostali na první pozici a teď tedy čtyři štafety vepředu s malým odstupem Austrálie a také Polsko. Za Polsko finišuje Marcin Marcinišin. Za Belgii Kevin Bourle a to je velká síla. Kevin Bourle se už také začíná poohlížet po skulince, kterou by zaútočil. Zatím stále vede Denis Alexejev z Ruska. Teď je tam v té vnitřní dráze také Marky Protič Mutaj. Velmi rychlý keňský čtvrtkář. Trochu ztrácí Latoy Williams z Baham a přes něj jde Belgičan Kevin Bourle. Rusko-Kenia, Belgie a zezadu už nikdo další do toho přímého postupu nezasáhne. Důležité ovšem budou časy. Poláci nebudou ve finále. Na to může ještě pomýšlet Austrálie a také Bahamy. Čas 3:00.72 vítězů ovšem znamená, že na časy se z tohoto rozběhu postupovat nebude a štěstí mají Britové a Němci, protože jak Velká Británie, tak Německo budou také ve finále společně s trojicí nejrychlejších, tedy s Belgií, s Ruskem a také s Keniou. Tak, tímhle během se vlastně uzavírá dnešní dopolední program, co se běžeckých disciplín týká. Uzavřela se už i kvalifikace výškařek a my si můžeme zrekapitulovat tu dvanáctku, která postupuje dál. Anna Čičerová, Emma Grénová-Tregárová, Světlana Školinová, Deirdre Ryanová, Anna Iljuščenková a s nimi také Blanka Vlašičová, Antoinette Di Martinová, Brigitta Barretová, Dorin Amataová, Zheng Xinjiang a také Světlana Radživilová a Jelena Zlesarenková. Do svého finále už míří také kvalifikace dálkařů, kde zatím tedy postup zajistili přímo pouze Dwight Phillips a Mitchell Watt. Momentálně největší problémy má Chris Tomlinson, který je 12., ale vypadá to, že i on se do finále dostane. To se nedá říct o Francouzi Salimu Zedirimu. A také o dalším Britovi Gregu Rutherfordovi. Tady ještě jednou belgická předávka pro dnešní časné ráno se tedy můžeme odsud